Když jsem šel do haly, vlastně už v obleku, do O2 Univerzum, a šel jsem zadním, tím zadním vchodem, tou 36, tak jsem šel a myslel jsem, že mi třeba tam někdo pozná, že mi pustí prostě dovnitř, že? A ty vlastně jak stydím, když to teďka říkám. A tam byl ten sekuriták právě. A já myslím, že mě poznal, že věděl, kdo jsem, ale přesto dělal svou práci dobře, což je super. A říká mi, máte pásku? A já jsem tu pásku neměl na ruce a měl jsem ji prostě tady v kapse. Já jsem ji vytáhl a on, jo, dobrý, tak si dejte na ruku. A já jsem chtěl jít dál, že si potřeba si to nasadím. A on, ne, tady, přede mnou. A já jsem říkal, aha, a ty vole, já se tak stydím, že to říkám fakt. A já jsem to fakt nemyslel blbě nebo nějak namyšleně, a jsem řekl, aha, já se nevíte, kdo jsem, že? Tak jsem to řekl, víš? A on, a víte, kdo jsem já? A říkal, ne, taky nevím, já smásl se, a nechal, a on mi to nasadil tu pásku, podali jsme si ruce a šel jsem dál, že? A potom, po celém tom gala večeru, jsem odcházel zase to, já se tak stydím teďka, fakt to zní tak blbě, že? Prostě vy nevíte, kdo jsem, že? Ale to tak nebylo myšleno vůbec.